Dámy a pánové, vítejte všichni zpátky u úžasný adventury Firewatch. No hele, teď jsem za tím táborem, kde jsem sebral tu sekeru. Ne, nevidím nikoho, proč se ptáš? OK, povídej. Did you just cough? Co to sakra bylo? No. Oh fuck. There isn't any way. Někdo je na naší frekvenci a my jsme ho slyšeli teďka. No. Not without tapping our radios. Já jsem to říkal, někdo se naboural do naší frekvence. Dobře, mířím zpátky k věži. Tady, končí zábava. Ani jsem nestihl shrnout minulou epizodu, čověče. No, začíná to nabírat solidní grády teda. Tyjo, Henry, jak dokážeš být takhle v pohodě, to netuším po tomhle. The June fire continues to move in a southerly fashion. Delilah, for fuck's sake, answer your radio. Ona neodpovídá na radio. Hello, sunshine. Oh, díky bohu. Sorry, went out for a little bit. What can I do you for? Díky bohu. Are you kidding right now? Ale tady to je vážná situace. All night knowing that someone is. I actually slept just great. Okay. By the way, I was wondering if your Flora of the Shoshone info poster was still up. Proč jste oba tak klidný? What? It's just protocol that those stay up. You know, info about your tower. Tohle není situace, během který byste měli být oba takhle klidní. All right. Just, you know, have a look at it. Make sure it's in ship shape. Ach jo. Nezacházej s ním takhle ošklivě, Henry, no tak. Víte, takový roztomilý mrňous, nemůže s ním přeci takhle házet. Ježiši. Okay, yeah. No, co s tou Florou? Great. Just wonderful. Do you see the tree in the top row, second from the left? Vrchní řada druhý. Tady to je, no. It's the Cottonwood tree. You don't need to tell me, just internalize it. It's a great tree. Ona mluví kódově. Protože that tree's name in your sector that maybe you should take a midday. Protože ona nechce, aby ten odposlouchávatel věděl, kam jdeme. Oh. Yeah, okay. Už ji chápu. Okay, hele. Takže teďka musíme počítat s tím, že někdo nás teda odposlouchává a podle toho taky musíme jednat. Čověče, tohle nabírá hodně solidní grády. Začíná mít ale docela i jako obavy. Cottonwood Creek. Jo, hele, to je dokonce kousek. Takže stačí, když půjdeme dolů, stejným směrem, kde byl ten skautský tábor. Jasně. A to je na jih, že jo? Takže půjdeme směrem do SK. Co jsem nechtěl, kde máme kompas? Na jakým tlačítku je kompas? Musím ho mít tažený s tou mapou, protože ta mapa docela překáží, čověče. Chceme jít ale na jih, takže SK. Jenom právě zjišťuju, jestli tady je tlačítko jenom pro kompas. Tady mačkám všechno, co je na ovladači, ale nevypadá to tak, bohužel. A dneska máme docela zamlženo, co? Máme mlžno. Je dobrý podnikat takovýhle dobrodružství takhle v mlze, protože nebude dobrá viditelnost. Jo, a mám namířeno, dobře, to rád slyším. Tady je blbý, že když mám tu mapu vytaženou, tak během toho nejde sprintovat. Takže když chci utíkat, tak musím zandat mapu. Abych právě měl akorát docela oboje vytažený. Jo, jasně, tady je ta bedínka, ze který jsem zahazoval do řeky ty toaletní papíry. Za což mě nikdo asi, kdo bude mít pro ně potřebu a nouzi, nepoděkuje, ale dejme tomu. Jsou tam pořád? Jo, jsou tady pořád. To je dobrý, no. Myslím, že v reále by pohromadě takhle dlouho teda nevydrželi. To už by byli rozmočený, rozblemcaný. No tak, šup, já to tady viděl. Přede mnou to neschováš, hro. Ale kde? A?
Já to najdu, tam je jenom takový jeden pixel. Paráda. Oh, the June fire isn't going anywhere, huh? No, that's why those guys came out to burn that line. It's at the stage where all we can do is pay attention to it. They're not gonna try to put it out? Not yet, apparently. Tak počkat, jestli to chápu dobře, tak tady ty kontrolované pálení se dělají kvůli tomu. Počkat, kamže to jdeme? Doprava. Ty kontrolované pálení se dělají kvůli tomu, že když do té lokace, když k tomu místu, kde to bylo spálené, dojde jakoby opravdový oheň, tak on potom vlastně už nemůže cestovat dál, že jo? Nemůže se šířit dál, protože tam už to bylo všechno spálené takhle kontrolovaně. Chápu to dobře? Protože já ještě právě nevím, jestli někdo z vás mě to vysvětlil v komentářích, protože ta epizoda, ve které jsem se o tom bavil, ještě není nahraná, nebo není ještě na YouTube, takže právě ještě nevím sám. Ale je to tohle taková moje teorie, no, co mně přijde, že dává docela jako smysl. Můžeme přeskočit? Můžeme přejít, paráda, nemusíme ani skákat. Tak se mně to líbí. A jsme prakticky tam. Takže předpokládám, že máme jít asi dál jenom potom, ne? Po té řece. Tady to někdy vypadalo, že je totiž další krabička se zásobama, aspoň podle mapy teda, pokud nám mapa nelže. A ta by měla být někde před náma. I'm here at Cottonwood Creek. Tady někde, jop, vidím ji. It must be around here somewhere. It is. Find it and open it. OK. Change the code. It's 5678. Jo, 5678, jo. I was in a rush. Hele, já myslím, že nemusíš být až zas takhle opatrná. Prosím, pistoli, dej mě pistoli. Jedině tak se budu cítit bezpečně. Nový rádio na jiný frekvenci. To je ono. To je dobrý nápad. Good. I spent all day getting you that radio. I hiked to a cash box, lied to a ranger, lied to another ranger, and hopefully you are now holding a clean, untapped radio. No jo, ale co budeme dělat, když se do nás někdo nabourá? Henry, we have to get into that site. No musíme se tam dostat, ale sakra! Tak mě pojď pomoc, nečekej, nespolíhej jenom na mě. What the fuck is going on? People are listening to us? I don't know. Our radios are tapped? Are you fucking serious? Proč nás někdo odposlouchává? Proč někdo zapisuje naše konverzace? Já taky nevím, Del, já taky nevím. Proč je tady nějaká tajná výzkumná stanice, o který nikdo neví? Jo no, vsadím se, že nic takovýho si ještě nezažila, že jo? Proto si myslím, že jsme se odsaď měli zdekovat, když se to prvně začalo dít. Nechci se mnou přijít, nemůžeme se někde dát spicha. Tohle se mě totiž vůbec nelíbí. Jo, tady je brána. Takže musíme zase zpátky, že jo? I když to vypadá, že tady je zkratka, člověče, jsem možná ani nemusel. Jako, ale, že jo, na druhou stranu, ona má pravdu. Ty zvuky se mně nelíbí. Ona má pravdu, pokud. Ty zvuky se mně fakticky nelíbí. Hej. Proč tady jsou lyže? Pokud o tomhle fakticky někomu dáme vědět, jo, policie nebo tak, co oni nadělají? Co oni nadělají, že jo, nemáme důkazy. Máme ty záznamy našich konverzací, ale oni, ta policie, o těch konverzacích neví, že jo, oni by si mohli myslet, že jsme si je vymysleli. Jo, můžeme nahlásit ty dvě holky, co se ztratili, že jsme tady někoho takového viděli, ale co když kvůli tomu akorát budeme viníci? Co když kvůli tomu akorát budeme podezřelí? Jo, to je to jako, mně se to nelíbí, že vlastně do toho jdeme takhle na vlastní pěst, já a Del. Ale jako na druhou stranu. Hey, I just thought of something not, co tě napadlo, povídej. What is it? I filed a report that said that neither of us ever talked to or saw those girls, the ones that went missing a few weeks back.
Ne, nedomluvili jsme se na tom, že nikdo nebude nic říkat? Ale to se se mnou nemohla nejdřív nějak zkonzultovat. Ach jo. Ne, co se stane? Co se stane, když ty holky budou mrtví? Kurva! Proč se se mnou nemohla domluvit? To si ze mě děláte srandu. Já nechci vědět, co to je. Já nechci vědět, co to je. It could be someone trying to get you to radio about a loud noise so they know where you are. Kurva. How about you don't do that again? Teďka se budu dívat každou vteřinu za sebe, protože to bylo za mnou. Ten zvuk byl za mnou, člověče. Ježiši. Do čeho jsme se to zapletli? Jako OK, hele, pokud tady řádí nějaký magor, jo, tak to ještě jde. Ale pokud se zapleteme do nějaký věci s celou nějakou výzkumnou stanicí, jo, s nějakou utajenou výzkumnou stanicí, tak z toho nemůže vzejít nic dobrýho. To nemůže dopadnout dobře, to může dopadnout jedině a jedině špatně. Krucinál, člověče. Fakticky jako krucinál. Pojď, Henry. Odsaď bych už snad měl trefit i bez mapy, doufejme. A prosím, žádný další takovýhle podivný zvuky, prosím. Navíc jdeme teďka, nebo půjdeme kolem toho jezera, že jo? Kde se stál ten první přepad. Navíc v téhle oblasti není ani dobrá viditelnost. Takže by se přepad klidně mohl stát znova. Hele, jako Henry, máme tu sekeru. A pokud na nás nějaký magor tady vyletí, já ji použiju. Pokud mě hra nechá, tak já tu sekeru použiju. Beze srandy. Jdu správně, člověče, nebudu blbě. Já jsem říkal, že asi trefím bez mapy, no, ale nevypadá to tak. Ono to je asi jedno, kudy půjdu, ale tudy jsem myslím šel prvně, tak to vezměme tudy. Tady mě to bude takový povědomější. Protože tou druhou cestou, že jo, jsme se jenom potom vraceli. A tam bych se asi tolik už nevyznal. A tady doprava, nepletuli se. Jo, tady už to poznávám. Ten zvuk zněl jako taková ta přivolávačka, jako taková ta vábička, nebo jak se tomu říká. Co mají lovci, že jo, na to, aby tu zvěř přivolali. Ale teda jako nevím, co to bylo za zvuk. Takový zvíře jako nepoznávám. Kameny tady ještě jsou, to rád slyším, nebo rád vidím. A začínám být silně nervózní, jako fakticky docela začínám být nervózní. Busted the gate down. There's nobody around and it's the quickest way in. Hele, Henry. Nejrychlejší způsob by byl vylíz na ten strom a přeskočit tu bránu, kamaráde. Ale ty to musíš dělat složitě. Dobrá práce, ale hele, to šlo lehce. Smashed open the gate. Should I try to fix or hide this? No, screw it. Okay then. Tak hele, jestli si už ulomil ten zámek, tak stejně to nějak nezakamufluješ. Wow. Nenech se štípnout. Ty pitomče. I got stung by a bee. Okay. Jo, takže profesor Simons tady bude od 15. srpna do 15. října. Yes, kind of. Okay, I'm sorry. Nějaký vládní vybavení, jo, nějaký vládní zařízení. Hele, pokud to je nějaká výzkumná stanice, co je schválená a podporovaná vládou, jo. Tak to je ještě horší, než jsem si myslel teda. To je mnohem horší, než jsem si myslel. Pokud by to bylo ještě jako nějaká jenom, já nevím, stanice nějakých magorů, nějakých maniaků, jo. Co tam vařejí drogy nebo tak, tak jako OK, ale pokud to je nějaký vládně schválený projekt, tak máme mnohem větší problémy, než jsem si myslel teda. Pokud to je fakticky jako něco oficiálního. Site. I don't see anybody around. Looking for us.
Yeah, lucky for us. OK. Serious comms equipment out here. Wireless. Tohle je oficiální. Tohle je oficiální. Tohle je vládní. Foot tall transmission tower. They could probably listen to whoever the hell they want. They're nestled down in this valley, which makes it impossible for you or any lookout to see them. Hele, tady je nějaký vybavení. Z tohle možná zjistíme víc. Co tady monitorujou? To vypadá jako kdyby tady chtěli něco vykopávat. Dishes and stuff on metal legs, there are wires all over the place. I don't know. I'm not really up on high tech. OK, bez srandy, já chci důkazy. This equipment is not stuff from the hardware store. Jo no, hele, tohle je sponzorovaný vládou. Tohle je schválený vládou. Vždy to bylo napsané nahoře. Přesně, takovouhle výbavu nezíská kdekdo. Jídlo, takže tady pracují delší dobu. Burákový máslo. Tak jo, Henry, tak... Oh, OK. To za momenti komrkneme, to vypadá hodně zajímavě. Teď oni to tady mají normálně zmonitorovaný. A map here that confirms they're tracking my our people's movements. The map's got all sorts of paths and areas marked off on it. There are lines that look like some of the paths I normally take. Positive it's you? I'm not sure, but I think so. Proč by ale stopovali specificky mě? I found their main monitoring desk. Oh my god, what do you see? Vidím rádia. Vidím nějaký foty. Počkat, co to je? To jsou nějaký dotazníky. Subjekt, nějaká frekvence, pohlaví a jejich společenská role. Co to sakra je? Hele, není tady napsaná náhodou ta naše rádiová frekvence? Aby se mohli napíchnout na nás? Hele, časté odchody z oblasti Two Forks. To je odsaď. To jsem já, protože pohlaví muž... Někdo si tady o nás dělá záznamy, jako beze srandy. Muž, žena, takže to první budu já, to druhý bude Delilah. Nebudou to ty chybějící holky, protože pohlaví je muž-muž, male-male. Ty dvě holky to být nemůžou. I can't imagine a kid like that could have kept this under his hat. Hele, nenašli jsme náhodou nějaký batoh, nějakýho toho Našli jsme nějaký batoh toho syna a toho táty? Proč by si nechali, já jsem to říkal tehda, proč by nechali batoh jenom takhle povalovat se v přírodě? Já si myslím, že se ztratili, mně se to hnedka nelíbilo, hned když jsme našli ten batoh. Some sort of monitor. I don't know what it does. Maybe air quality or something. Monitor zemětřesení, jo. They're keeping data on everything that could impact our moods. That looks possible. This is crazy. Já ale furt nechápu, jo. Pokud tady teda mají nějakou svoji vládní operaci, tak proč sakra stopují nás? Why? Vždyť my jsme jenom hlídači v tomhle lese. Just a diversion. There's a box here with a dial. It has a needle like it measures earthquakes. You mean like a lie detector? Ne, je to monitor otřesů. This place sleeps three. They've got a row of cots. Tři lidi. So they live and work in the same tent. Hele, jsou v přesile. Nerad to říkám, ale jsou v přesile. Like us. No, co je sakra tohle? Wow. Wow. Nějaký měřák nějakého signálu? Prosím, nedělej hluk. Oni tady něco naměřili, že jo? Okay, this thing is losing its mind, beeping like crazy. Počkej. I can hear it. What's it? Najde signál? I don't know. I'm gonna go find out. Jasně, zelený světilko znamená, že cíl je před náma. A potom, počkat, to blikající červený světlo ukazuje vzdálenost. A jo, ukazuje sílu signálu, jasně. A tón nějaký ukazuje nějaký zdroj toho signálu, jasně. Takže když bude zelená, tak máme jít kupředu. Něco v tom stanu?
Že by něco tady? Černá skřínka, jo? Z nějakého letadla. Henry a Delilah. Oh, oni o nás mají celý spisy. Celý spisy, čověče. Tohle není jenom nějaká bandička magorů. Tohle není bandička magorů, tohle je něco mnohem vážnějšího, Del. Moje. Jestli tam jsou věci, co ti Henry ani neřek? Henry, do you hear me? You have a boyfriend, Javier? What the fuck? Jo, tak tady, totálně už skončila veškerá sranda. Tohle je šíleně šílený Del. Vždyť ani nevíš, s kým se tady zahráváme. Think about it. Worst case scenario. Maybe that's what they want us to do. Víš, jak budou takovýhle lidi nebezpeční? Maybe they're trying to push us to the point where we do something crazy. Pokud na nás mají takovýhle záznamy, tak co jiného ještě dokážou? Well, now I'm thinking, what if you're right? I just don't think we should do anything that we can't undo. Well, jako, hele, tohle není ty lidi, se kterýma bych se chtěl zahrávat. Tohle zní jako lidi, kterým bych se chtěl vyhnout obrovským obloukem. Tohle není sranda, tohle fakticky není sranda. Začíná mít seriózní obavy. Jako chápu, ještě chápu, pokud měl někdo zapsaný věci, co jsem si s ní povídal, pokud byli napichnutí na naší frekvenci, ale jestli někdo má zapsaný informace, co jsem jí neříkal, to znamená, že na mě mají informace, že mě špehovali z dřívíška ještě, než jsem vůbec do tohle lesa přijel. To je tak strašně šílený. Ne! Prosím, Henry, nespadni! Oh shit. To je tak neuvěřitelně šílený tohle. Henry, musíme vypadnout. Vykašli se. Henry? Del, co se děje? There is smoke coming from north of Jonesy Lake. Jaký kous? Suspiciously close to where you just were. Jaký kous? Jesus, okay, yeah, I see it. Nevidím kous. Oh. Ne, tam je kous. It wasn't me. Já jsem nic nespálil. Vždyť jsme si říkali, že to není dobrý nápad. Ignoruj to prozatím. Obviously, if they come to put water on it, then we know the Forest Service is connected somehow. Person who did it is still out there right now, Henry. We're talking about people watching us out here who are now burning the forest and everything in it around us. I don't know what to do about that. Except get the hell out. Já jsem ti říkal, že bychom měli vypadnout. Já jsem to říkal už asi dvě epizody zpátky, Del. OK, hele, já jsem věděl, že tahle hra bude záhadná a mysteriózní, jo, ale tohle jsem teda nečekal. Tohle jsem teda nečekal. This receiver just picked something up. Tak jo, hele, budeme to následovat. Bakite, dávej na sebe pozor. It just picked up a frequency? Yep, yeah, máme frekvenci. I don't know. You gotta find out. Tak to pojďme zjistit, hele. I'm on my way now. You know what I just picked up? No. A fifth of Major Bueno tequila from the creek. Are you drunk? Jak můžeš teďka myslet na tequilu? No. I am getting drunk. Del, no tak, tohle není sranda, co sakra blbneš? To je šíleně mizerný plán, já tě potřebuju střízlivou teďka. Hele, co kdybychom se nadrátovali jako hovada, až tady to všechno bude vyřešený, co ty na to? Ale co tvoje práce? Co když přijdeš o život, ne o práci? My thinking is I'm gonna follow this wave receiver.
Jak není důkaz, že jsme tam byli? Vždyť já mám ten jejich receiver právě v prackách. Vždyť sakra, já jsem jim odtamtať ukradl ty naše zásoby. Proč je rádio vypnutý? Sakra. Já jdu blbě, že jo? Pojďme se zkusit vrátit nahoru. Del, sakra, proč musíš chlastat zrovna teďka? To si neuvědomuješ, jak tady to je vážná situace? Začali jsme šťourat do vosího hnízda. Začali jsme dělat něco, co bychom dělat neměli. Pokud to ty lidi myslejí vážně, víš, že nás možná i můžou zabít. Pokud nebudou chtít, aby jsme něco věděli. OK. Co tady je? Oh! Batoh! Uteč! Uteč! To je past! To chceš jako Henry fakticky prozkoumat ten batoh? Neměli bychom zdrhat na míle daleko? Já ti do toho nechci kecat. Hele Henry, víš, že někdo se má právě namířeno nejspíš? Já se nechci otáčet. Dobrý, už jsem se bál. D, I found some sort of supply bag, light camping gear, some clothes, and basics, but it was alarmed. I think that's what was making the receiver go haywire. Proč ale na tom byl alarm? Víte, proč na tom byl alarm? Protože oni chtěli zjistit, jestli máme ten jejich receiver. Že jo? I don't know why they'd be hidden out here. They say Shoshone National Forest, Cave 452. Is that the one in the canyon? Yeah. Že jo, oni chtěli vidět, kdo sem přijde s tím receiverem. And what the hell is in that cave? Aby viděli, kdo ho má. Okay, let's just think. Says the woman with a half a bottle of tequila in her belly. Jo, no, neměla chlastat, ale na to už je trošku pozdě, Henry. The fire has him spooked and we have new walkie-talkies, so we have the upper hand. Del. I feel like you have the upper hand when you're standing in the dark in the middle of the woods. Já si myslím, že někdo je tady poblíž. Maybe you need a drink too. Někdo tam ten batoh dal kvůli tomu, že chtěl vidět, kdo si pro něj přijde. Někdo je v naší věži! Pane bože! Kdo je sakra v naší věži? Skákej! Henry, nemáme čas... Henry, nemáme času na zbyt! Dělej! No jo, jenže my když budeme kácet ten strom, tak on nás uslyší! A teďka uteče, že jo? Protože uslyší Ramos. Henry, dělej! Na tohle nemáme čas. Kdo je sakra v naší věži? Tak pojď ty sráči, Tak pojď kamarádičku. Tady končí veškerá zábava. Nebo mě chtěli odlákat, aby právě mohli do mojí věže. To je další možnost. Kamaráde! Kde pak seš? Kamarádičku! To jsi ho neviděla scházet, nebo tak něco? Pod postelí! Pod postelí, že jo? Haló? Pusťte mě dovnitř. Ne, vypadá to, že ne. Prosím? Jo. Oh. OK, proč sakra tady jsou sluchátka a Walkman? Oni mají ty nahrávky toho, jak jsme říkali, že to máme spálit. Oni nás stejně odposlouchávají, když jsme na jiné frekvenci. Nebo tam měli nějaký nahrávač. Ale furt vědí, že jsme tam byli. Yeah, and
It sounds like we were the ones who burned it down, and that it was your... Sakra! No. We are screwed. Sakra, my jsme v takovým zatraceným hajzlu! Dee, just don't freak out, okay? Don't freak out. Oh my god, what the fuck is happening here? Já nevím!